Ukaž kozy. Co si dovolíte? Puste mě! Kam letíš, smrade? Teď se bude mučit. My se ale naučíme. To se takhle bavíte se všemi učiteli. Polovina je u soudu, třetina v děcáku. To chcete být sakra dementní? Já to tak nenechám. Oni změní vás. Tohle si vyřídím sám. Neser mě. Já už toho mám dost, Kamile, ale opravdu. Na každou sviní se voda vaří. Na tebe taky jednou dojde. Za chvíli tady budeme učit my dvě. Nebudeme používat žádná sprostá slova. Říkám ti, pojď k tabuli. Až mě ho vykouříš, tak se s tebou budu bavit. Okamžitě běž cvičit. Mezi nimi jsem ztratil víru v cokoliv. Sex to ti nic neříká, Mazi. Jo, vypadalo, že docela mám navrdáno, to by ještě nemá tady načuráno.